Až si ty svý poukázky naloží klidně do octa. Není nic lepšího, než pořádně opečený špekáček. Máš pravdu. Takže pryč s hamburgerama. Přesně tak. Hergot, vždyť je celý spálenej. Kruci, můj taky. Já jdu radši spát. Neznám nic krásnějšího než noc pod širou boží oblohou. Je zatracená na fukovací madrace. Včera na ní aspoň ještě ležela Birgit. Moje je dobrá. Takže dobrou. To byl asi nějaký jelen. No asi. Já už spím. Já taky.